Dobré ráno, brane. Dobré ráno, on se dělá tačel, ani nevíš co. Ty jsme natáčel, ty parchan, ty. Dneska budeme kávu hledat asi trošku déle, protože nám jaksi přestali fungovat data a chceme do nějaké kavárny, která má internet, protože jsme jaksi zjistili, že internet je nám jaksi příjemnější než káva. Já jsem si třeba hrozně kámo na internet zvykl, víš jak? Vždycky večer jsem si poklikal Sibířana, Lilian Voss a zjistil jsem nějaké drby a teďka jsem nemohl a byl jsem to úplně nešťastný. No možná to bude dražší. No to asi bude, ale tak asi by to nevadí dneska kámo zrovna. Jedno si to můžu dovolit dát si drahou kávu. A můžeme si jít potěch nebo ne? Ty vole, kámo, jestli tým to tam nechce zašpinit, tak tam vůbec nechoď takhle, jo. Ty pítlo. Jo, tak to je. To vypadá moc dobře, že? Všichni spí ještě, vole. Asi jo. Kopí. Právě spojili se tím naším známým tady. Takhle speciálně. Jo, přijde jednoho tady k policajta. Myslím, že ten známý mu dokonce zavolal, že tady někdy budem. Každopádně 2 kiláky zpátky, odkud jsme přišli, tak je nějaký další kamarád našeho kamaráda, známého nebo nějak takhle. A u něho prý můžeme spát. Ale chtěl bych tím asi, to vypadá docela zajímavé. Kamo, co to je, to vypadá úplně jistě. Ale to asi takhle zajímavý batok. Jo, no. Jo, to se to víc jadeš dachlím, ne? Asi jo. To tě podrž. Měl jsi první ty podle neskočit a až potom si z batok. Tak toto má nosnost, kde ho vůbec nechápeš. Ty vole, mě fakt jeden. Kámo, to je fakt přízet, tak to jo. A to je jedna motorka, jako výkon jedné motorky, víš co. A máme tak 300 kilo, kámo. No tak to se dá, jo. Co dělá kasi? To je nejlepší ovoce toto. Máme dokonce i oblečení vyprané. Jaký dobrý. Kamo, náš durenk, vajíčko, kuže, rajče, mango, tebore. Tak jsme zpátky na cestě. Tady jsme vlastně u jednoho známého našeho kamaráda. Ono totiž, jak už jsme tady 3 měsíce v té Indonésii, tak tady máme hrozně moc známostí a teďka často i spíme u někoho. No a dostali jsme na cestu to nejlepší ovoce, co může být. Jsi to tam nějak vyškebral, ne? Nebo si řekl, že to máš rád, oni to dovezli. Nazdar. Tak taková klasika, ale tohle je dobrota. No jo. Hledáme místo na spaní. A tejpeček nám poradil, že prej 1 kilometr tudy je policejní stanice, tak možná dneska budeme spát na policejní stanici. Takže nemáme kde spát. Všechno mě zdechají, to je jasné. Tak, tamhle je policejní stanice. Andy. Ale nechce se jdem fotit. Andy. Luba. Hej. Se to zbíhá. Jambi. Teďka na večer se to hodí. To musíme dvůr až možná.
vedle mě, tohle patří k tobě. Aha. To nechci někdo rozsypat, ale... Máš šupat. Kamu, jděte kamu, jaká rýba. Na rozjez? To jsme mají přejedu. Ne, jsem tak dobře najezený. Jsem tak dobře najezený, nemám dobré spaní, nemám tady komáry. Všechno je super. Zakvůli v Singapuru, nádhera. Tady tohle potvora je nějak moc blízko mojí postele. No, pár zvířatek a kamarádu tady máme, ty vogo. V Indonésii nikdy nespíš sám. Tady za mnou vlastně. Jo, počkej, jo. Tady jako kovinku. No, nazdar, bracho, ale my tady jsi schovaný u mě. Tak, krásně tady jsme spali. Jak se to říká? Musola. A tak se to neříká česky, ale mešita, jo, mešita. Tak jsme tady spali v mešitě, parádička, a teď máme nějakou starou kávu. A ani jsme nevyšli, tak se mi to líbí. Dobré ráno. Aha, zvod. Ogri, thank you very much. A dneska míříme do nějakého většího města, jmenuje se to Jambi. A dáme si tam mají hotel, nahrajeme nějaká videa, dáme sprchu a budeme spát. Těším se na to, ale to město je docela daleko, tak to bude šlapačka. Je tady nezablokovaná Wi-Fi, tak se konečně můžeme připojit. Je paráda. Jo, být konečně zase trošku ve světě a vědět, co se děje. A jak už jsme v Jambi, tady máme hotel. Jo. A snad tam bude i Wi-Fi. Tak jsme konečně na uploadovali video, ale je to celkem průser bez těch dat, no, jako hledat nějakou Wi-Fi, která funguje, celkem to trvalo, bylo to celkem bolest a tak už musíme konečně opustit tady Indonésii, když máme ty data rychle do Malajzie. Tak pojď, děravé, děravá díro, děravá díro. Je ráno a my teda vyrážíme, máme uploadnuté videa. Těžký život. Máme kolegy. Jen muží. Jen do Singapuru. Jo, Frejo. Nazar. Tak to bylo hrát. Ty krásu, právě jsme procházeli kolem nějaké, já nevím, autobusové stanice nebo školy, bylo tam hodně autobusů a za prvé jsme dostali hromadu tady toho ovoce, co jsme ještě neměli. Jo, nevím, jak stojí ani. Hej, tam pokud se nemělím, tak uvnitř je taková bílá věc, to se oloupe a s ní se ta bílá věc. A jak to otevřu? Zubem, nechtem, drápem, nevím, dupni na to. A dneska nás tam ještě i poznali z TikToku, tyho, tak hromada fotek. Jo, a... jo, to je ono, a to sežer. A myslím, že tam je pecka. Jak to pukla? Tam pecka.
A jo. Je to trošku jak takové ty brambory. Jo, jak je Klangstad. A je to sladší, jo. A kamaráde, najedl jsem se z toho trošku. Spíš napil, spíš. Spíš přepil. Počkej, oni jsou kurně silní, já jsem říkal, že to bylo mocný. Tak to se nám vypadá. Ne, ne. No, dobré, hotovo. To je dobře. You died. Kuře z rýží a tohle je nějaký ten gorengan nebo to nevím nic. Nějaká smaženka, to bude tofu podle mě. Nevím, co to je. A vypadá to dobře. Každopádně jdeme pojíst a pak jdeme spát. Dobrou noc. Dobré ráno, malé. Dobré ráno. Dobré, trošku mokré. Mokré, mokré. Špinavé spíš hlavně teď, jak se koukám. Já jsem od bahna, ty jsi od vody. Tu jsme dopadli. I takové dny jsou. I takové cestování. A já musím na záchod. Jsi barevný, je úplně, ty ramena jaký končí, vole. Že? Děkuji. Co jsme tu dostali u kaštu? Tada. Ty vogo, to vypadá jako rýže. Tak rýže to bude určitě. Rýže a ryba. Já vole vidím tam hromadu zeleniny. Tam mám úplně mokro v hubě. Mokro v hubě mám. Hej kamoši, ty nevěděl ten typek, co nám to žrádlo dal. Ty jak jsi to hodil do hlíny, ne? Ty jaj. Ty bro, jak jsme dostali jídaní? Snídaní zadarmo. Potom jsme dostali ještě 40 tisíc, jo? Ono to je kvůli tomu, že ty lidi nás tady všichni znají. My jsme totiž několikrát byli v televizi, TikTok s náma mám. Tam jsou virální videa. Milion zhlédnutí, no. A lidi nás tady znají. Včera jsme měli večeři zadarmo, že jo? Jo. Že prostě oni vždycky za náma přijdou a říkají, hej, vy jste Luba a Roman, Česká. Oni říkají Buba, nebo... Jo, tvoje jméno vždycky znal, to je prdel, moje jméno nikdy nezapomalkujou vždycky. A ty jsi Roman, a ty jsi kdo? Luba. A po minutě, Bula? Jo, ne, Luba, Bule. No tak, každopádně, myslím si jenom, jak se podařilo stát se indonéským virálem, což je prťa, že by se o to snažili v Česku, a nám se to jen tak podaří v Indonésii. Protože tady lidi nechodí, tak je to asi, vole, fakt jako. Asi jo, no, každopádně má to své výhody, že nás lidi pozývají na jídlo, dávají nám peníze, protože se tam rozmýšlel takový drb, že nemáme peníze, tak lidi prostě přichází a dávají nám peníze. Na jídlo prostě, víš co. Jo, no, a jako nevadí mi to, beru to jako donate. Horko? Horko, furt je horko. Veliké, veliké. Zataženo, ale připadá mi, že to moc nepomáhá, hele. No tak je půl na půl, takže víš co, to furt jako svítí přes ty mraky, vole, to je také na půl mraky, vole. Jo. Si připadám jak v peci. Asi si dám hlavu do té ledničky, vole. Tam to vypadá docela chatně. Len, co tam? No zar. Tady se tak natačuje navzájem, tyjo. Ča. Se přijdeš podívat, jak báštíš. Hej. Jej, ahoj. Foto, jasně, věkuj se. Jaký je to tam,
You know TikTok? Yes. Je dobré. Právě tady sedíme a Borec je pro nás na TikToku. Tačko. Kopí. Okay, jsme jde. Okay. My jsme byli na jídle a frajer přišel a chcete Wi-Fi? Ale fakt k nám přišel jak anděl z nebes. Já jsem posílal ten telefon a co to za sušku? No tak to je baráda, takže jsme připojení. Tak, tak. A teď jdeme pojíst. Co děti, co ty jesu? Jeden zůstal, jeden se nebojí. Statečný. Ale to je to, když vezmu ten mobil a tak nerapadí, nerapadí. To přece nikam nebudeš dávat, ne? My se někdy vysmáli. Klemíš být tam i canky. Cože? Chci spolu. 0 0? My, obokan my! Tak zase hromada jídla. To je grinský. Tak obokan! No jo, no, tak je tam všichni zavít. Tak kouře ho mi každý díky s rukou. A to rýží? Rýže neumím. Rýže je složitá. A je amatér. Tady zkoušíme místní alkohol. Je to, ano, z tady tohoto stromu. Jak to chutná banane? Dobré, já se mega užívám. Fakt, ale je to alkohol. No to je to, co jste zážil. Hi. Okay. Thank you so much, Martin. Okay, thank you. Dobrý vakas. Nice to meet you, brother. Nice to meet you. Tak. Tohle je poslední přístav a odplouváme do... Přešli jsme Indonésii. Jo. Vidím, že je to oficiální. Nachodili jsme tady přes 2500 km, byli jsme tady 100 dní. A jsme na konci tady. My jsme dneska měli odplout, já doufám, že pojede loď. Hodně lidí nám říkalo, že dneska jde loď, tak doufám, že pojede. Snad jo. A plujeme do Singapuru. Singapuru. Rychle do Singapuru. A v Singapuru máme kamarády a nový stan a karty bankovní, nové vybavení. Tady je fresh. A tam je naše loď. Ukáž, to vět? Jo, tam tím poplujem 17 hodin, to je úplně crazy. Indonésie.